Původně jsme měli namířen do nacistické továrny uvnitř skály nedaleko Prahy. Bohužel se ale vyskytly menší komplikace a areál jsme museli okamžitě opustit. Jako alternativu jsme si zvolili výlet do opuštěného sanatoria, které jste mohli vidět v mém předešlém videu. Po cestě tam jsme narazili na opuštěný barák, do kterého jsme také zavítali. Takže lidi, tohle je absolutní základ. Tohle to jsou jmenované antisyflový rukavice. Fungují tak, že vlastně přes ně nepronikne žádná ta nemoc, když chcete prostě něco prozkoumat. Takže rozhodně, jestli taky někdy budete něco prozkoumat, tak musíte mít rukavice lidi, protože prostě nechcete šáhat na nějaký zasyflný mrtky prostě s rukama, že jo. To nebudete mít, budete nemocný a možná i chcípnete, takže rukavice, základ. A ještě tady, jak vidíte, takový ty umělý klouby. To kdyby nějaký bezák sral, tak dostane takový dělo, že si to nespamatuje, čurák jeden. Jako to jsem nechtěl dělit. Kámo, hej. Jdem? Jdem, já bych šel. Ty vole, hej, to je odporný. Co vole, to bylo? Nějaký traktor. Hej, tady chce si někdo vyčistit? Zuby? Jo, já jsem se nám to pomohl. Co? To auto. Nebo co to je? A jo, hej jo. Tohle, to už asi neprosadám. To je celá vrstva špíny tady to. Dej, zarupej. Oh, šími. Ty píčo, to křupe, jak mé prdol. To je kočárek, ne, nebo co? Jo, to je, to je ta sedačka na kolo, vole. Ty vole. Ty píčo. Hej, jestli nějaký gusto, tak ty pičo, hej, ty jsi malém, ty vole, zakopal do podzemí. A tamhle, zase easy. No ty pičo, tak jdeš pustat dovnitř, do toho domu, dolů. Prdel, vole. Ne, pojď si kouknout. Vole, kámo, tady všude sklo, vole, do píče, nechci dostat. Tady. Výlet do sanatoria se bohužel nezdařil. Obešli jsme celý objekt, abychom se ujistili, že je vše v pořádku, ale zahlédli jsme bezdomovce sedícího na balkóně. I přesto jsme se rozhodli riskovat. Prohlídku jsem bohužel nenatáčel, protože jsem měl na sobě rukavice a v levé ruce zbraň pro sebeobranu. Jakmile jsme na konci sanatoria na schodech uviděli ležet dvě skříkačky s jalama, utekli jsme. Při útěku jsem viděl narkomana, co se vracel do objektu. Asi by neměl radost, kdyby nás tam načapal. Byli jsme naštvaní, tak jsme se rozhodli, že si zase zajedeme a vydáme se k opuštěné školce, která je střežená, uzamknutá a v docela dobrém stavu. Poté jsme vyrazili do opuštěné kontrolní budovy dopravy hlavního města Prahy, která se nachází nedaleko jedné ze stanic metra. Výsledky byly děsivé. Lidi, další opuštěná školka. Dneska docela neúspěšný den, ale to se rád vlastně. Antisyflová rukavice. Jsem ochráněný. Říkám tam, jo, byl tam stáček. Jo. To je prolézačka. Kamu si se na tomhle se prostě, že na tomhle děti hráli třeba před 50 let. To je děsivý, no. A jinak lidi, jak jsme ještě, teď jsme se před asi půl hodinu jsme byli v tom sanatoriu, jak jsem na to minulé video, protože jsme chtěli znova. Ale lidi, kámo, našli jsme tam... Tady jsme viděli o tom. Jo. Našli jsme zase dvě stříkačky, ale tentokrát si hlama. Takže tam prostě někdo bydlí a tak jsme viděli, potom jsme, když jsme zdrhali, tak jsme viděli bezdomovce na balkóně. Pohra? Ok, lidi, takže hajzlák tady. Tak tady bych asi hovna nehodil, ale mi vadlo. Co víc, ty vaře kuchy.
To jo. A tady dvě šaky ještě. Ty vole. Nikdo není? Já se jenom podívám dovnitř. Ty vole. Jo. OK, lidi, ty vole. Ty okna jsou vysoký. Takhle to vypadá zavnitř. Ale na to už fakt nemáme sílu se potom podívat. Ani třeba ty. Tady není žádný vchod asi. Nebo kolední dvě jsou zabarikadovaný železnýma těma. Víte co? Žima. A okna se nám rozprostovat nechce, že to je taky jako horší. Ale jestli tady bude 500 milionů lajků, tak se tam možná vydám teda. Tady to bude nějaký pískoviště, asi jak můžete větršit. Ty vole. To je tak starý. Kámo, fakt by mě zajímalo, vole, historie tohohle toho baráku. Rozhodně víc než toho sanatoria, vole, špinavýho. Tamhle je ta budka, ve které jsme teď byli. Malo vyšel. Já taky. No, takže lidi, dneska takový jako neúspěch. Původně jsme měli vyrazit do nacistický podzemní továrny, ale jde o to, že ona už byla zazděná, takže jako nic moc. Potom jsme prozkoumávali nějaký opuštěný domov, který jsme jako fakt jako vůbec měli v plánu, ale a nějak se nám tam to zasunul. Vedle toho opuštěného domu byl hned další opuštěný dom, ale ten byl prostě celý zabarikádovaný. Ale to fakt nekecám, my jak jsme tam kolem něj šli, kolem toho druhého, tak tam jsme uslyšeli úplně brutální ránu. No, a teď se stalo, co se stalo. Houba, vole. Kamo, hovno. Jo, urap. Ty vole. To normálně to je pistol, to je matrosi sekej normálně. Oh shit, kamo, hej. Tak asi jsem měl prvou, že to je opuštěný. Tady zase, kamo, kolik jsem dneska našel těch jízů, ty vole. Bych ho ještě neprodal, ale bych měl jistost. Tady je to asi nic. Ale asi se do nic nedostane, protože jak jste viděli, tak když spí bez diaglenku, tak nemůže spát dovnitř, to znamená, že se dovnitř nedostal. Ty vole. To je luxusní. Do nic se musí rád dostat, ty vole. Hej, stříkačka tady je! Kam to už je třetí dneska, ty vole. Jo. Tam proč, vole? Jsi kokot. Jsi to nepíchnu, vole. Neměl. Ty vole. A co to je, hele, tady jsem fakt nevěděl, že se to dá takhle oddělat. To je normálně nějaký asfalt, ty vole. A takhle to vypadá z dálky, tam tamhle bydlí ten čurák starý, hnusný, zaseflený, špinavý. Takže právě jste viděli úplně mega libový video. Vlastně my jsme chtěli jít ze začátku do takový podzemní nacistický továrny. Ale prostě se nám to nějak nevydařilo a prostě jsme nemohli najít ten vchod, takže asi tak po hodně hledání jsme se na to prostě vysrali. A řekli jsme si, že jako když už jsme teda mimo domov, takže vyrazíme, nasedli jsme na vlak a jeli jsme zase do sanatoria. Samozřejmě, teď jsme si řekli, jako, že už jsme silní, jako už máme prostě koule na to tam fakt jako jít, ale bohužel lidi, my jak jsme procházeli kolem, tak tady na videu, teď vidíte na videu, my jsme zachytili bez žáka na balkóně, tady to máte. No, takže jako už jsme jako trošku zaváhali, ale stejně se tam se vydali. A potom, když jsme se tam procházeli po té chodbě, tak na těch schodech jsme objevili stříkačku s jehlou, jo, který máte. A lidi do prdele. Já už to fakt nemám. Takže jsme na to vysrali a jeli jsme ještě o kousek dál a šli jsme do takové školky a předtím jsme ještě šli do nějakého baráku. A prostě dneska to byl naplněný den, ok? Sice jako nevydařilo se to úplně nejíp, ale jako byl naplněný a dobrý, jo. A mimochodem, to jak jsem šel na tu někdy stříkačku v té budově, nebo u té budovy, tak lidi, tohle, to byla moje stříkačka, kterou si já píchám nějaký hrak, ne, asi prdele. Tu mám normálně prostě na jiný účely, jo. Nemám ji na žádný fetování, jo.
Jenom abyste se nemysleli, já prostě jsem, jenom jsem si vás chtěl trošku vystřelit, že prostě šám na stříka, skoro jsem kokot, ale nebojte se, nic to není. Takže jestli se mi video líbilo, tak dej like a čus.